Nazdar bazar lidi, tady je Minato u nové série, u nového videa. Tato hra se jmenuje Dungeon Defenders a buď vyjde v pátky, nebo soboty, nebo neděle. To se dozvíte, jak se na to budete dívat. Tentokrát si vybereme třeba, co se mi líbí. Jo, tohle se mi líbí. Elric, Random, Crispin. Golgo. Merlin. Merlin! Tak jo. Budeme se jmenovat Merlin. Next. Jo, tady vidíte, také a 43 bojovník. Jsem si zkoušel. Tak. Chci hrát sám, nechci, aby mě někdo obtěžoval, to snad víte. Takže startneme hru. Promiňte, že budu přeskakovat takové ty... Jak bych to vysvětlil? Třeba... moment. To tu naskočím. Ne, nenaskočí. To jde prvé. Mám tu nějakou hulku. Tady jsem nemyslel, ale nevadí. Jak dám si level a dám si to do Defense Based Damage. Se bude příště hodit. Item box. Že bych si dal na sebe Nagi. Archimedese. Mephisto. Plus 6, plus 5 to. Vezmeme si Nagi. Proč ne? No. Dobře, vrhneme se na první misi, což je... Hnedka vám ji řeknu. Co jde prvé na medium. Go! Bla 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 bla. Tady to přeskočím, tady to vždycky budu přeskakovat. Pokud to chcete vidět celé, tak si hru kupte na Steamu. Nebo, no jak prostě chcete. Já jsem zvyklější už na ty lepší střely, ale to je v pohodě. Postavíme si tady věžičku s malým dosahem. Neboli jsem teprve level 1. Co byste mohli čekat, samozřejmě. Celkem mě to baví hrát za magii, protože bojovníky a takové zase nemusím. Ale lučišník taky není špatný. Třeba bych někdy mohl hrát za lučišníka. Uděláme tady ten jeden level a toto by byl takový pilotní díl. Chápete, znáte to, ne? Teďka jsem gečkem ostartoval vlnu a jdu první nepřátel. Umři. Nagi se netrefila, to není fér. Ježiš, ty věžičky jsou pomalé. Všiml jsem si toho, že tady vystřelil někdo. Umři. Super. Jej. Promiňte, že mluvím takhle potichu, ale no. Už nic. Podíváme se, jestli nám tu nepadne nějaká stavka. Heleďme se. Proč ne? Musím poprodávat věci. Mám jich hodně. Wow. Dobrá stavka. Jo, 249 z 220. Dobře, dobře. Je moment, prodám nějaké ty blbé věci, které vždycky dropuju na 300. 300 bitva automobil. Activate. Takže...
Unlock item, unlock item, unlock item, unlock item. Andělský meč, nevím, proč jsem si to tak pojmenoval. Experto, taky nevím. Demonic Halo. OK, that stuff. A nevypadá blbě. Prostě solal. Thank you. Hnedka jsme odlehčenější. A máme 59 000 money. Za sobě samozřejmě. Tolik se ani nejde mít. Si vezmu. Patchoring time. To znáte. Neznáte? Ne? Tak ne. Jste zlí. Zatím budeme používat tady tu. Ale že je lepší, si ani nenasadím. Dobrý, už to vypadá lépe. Svítí se na lepší časy. Musím se pořádně rozehrát. Občas se mi to lagne, nevím proč. S tím bude to tím, že mám zapnutý Skype. No, zatím se mi celkem dobře natáčí, než mi dojde místo na disku. Skvělé to místo mám malé. No, co bych vám řekl tak o mně a o kolegovi Faprovi. No, spíš já jsem jeho kolega, takový asistent menší. Dobře se nám hraje, jsme kamarádi už od školky. A to chtěl držet, ale nevadí. Občas, no, za pár let, pokud vůbec někdy budeme mít nějakého odběratele, tak poprosíme Kuja, jestli by nám nezveřejnil kanál. Co jiného bychom mohli dělat? Skoro. Bam. Kam letíš, kámo? Já jsem mu udělal baby. Jsem dobrý. Wow, 431 expu. Zatím si to nechci zlepšovat. Ukáž bodky. Takové. Mám boty. Jsem skvělej. Mi ukápla sleza. No, doděláme, jak už jsem říkal, tady tohle. Úvodní díl. A už si jdu stavět menší, nebo ne. Jo, Vilma, zdaj. Umřeš. Umřeš, protože jsem ti to přikázal. Teďka nedostanu. Nemám tě rád. Dobře, Nagi. Já si do toho naběhnu, ježíš, já jsem jeli to. Skoro. Ten čip tu letě, já ho viděl. Tohle je celkem... Z tohohle pohledu se mi ne zrovna dobře hraje. A z tohohle taky ne. Nejraději hraju z tady tohohle pohledu. Je to podle mě nejlepší pohled. A ty umři. Uhou. Ty. Vlna 4. Ne. Uděláme si to až potom. Přibyli nám nepřátelé. Válci urci. Štavka. Zlá štavka. Myslím, že tady nejsou kritikály, ale kdo ví. Hele, brnění je pro mě. Je pro mě. Si vezme. Dáme sem obranu.
jestli chcete, tak můžu dát aj sem hudbu, jestli chcete, ale to byste mě potom moc neslyšeli. Pokud se na tohle na tohle video podívá někdo, budu velice rád. Když tak do komentu mi dejte, co bych měl zlepšit, co bych tam neměl dát, co bych tam měl dát. Někdy vám ukážu i tu pokročilejší hru. Pokročilejší hru? Ano, dobře. Pokročilejší stav hry, kdy je to už fakt trochu těžké. Nebudu vám to spoilerovat, jaké tu je příběh. Je to fajný příběh a fajná hra. Někteří si myslí, že kreslené hry jsou blbé hry. Což já si teda nemyslím. Hodně kreslených her je dobrých. Třeba právě mě nic nenapadá. Třeba Nostale. Pokud jste to někdo hráli. No, asi zapomněl zapnout stopky. To nevadí. Bude tak asi nahráváme 6-5 minut. Pan mistr Ogrde. Bam. Musíš umřít. Musíš umřít, musíš umřít. On umřel. Vidíte, tady už jich je celkem dost. Opravujeme. Jinu se. Ale lepší věc. Jo, tady. Je fakt lepší. Finální vlna, to je tak těžká vlna. Věřte mi, mě to nejtěžší vlna. Samozřejmě. Jako by se to dalo čekat. Dalo, ale také se to nedalo čekat. Trochu lepší stavka. I když ty projektily nejsou zrovna nejrychlejší. Dobře, tak já si level upnu postavu. Jste zlí. Tak, jsme level 3. Takže jdeme si pro novou věc. A dostali jsme to. Dobrá stavka, nevím. Lepší stavku nenajdete, nevím. Našli jste lepší? Nenašli. Nenašli jste ji? Ne, nevěřím vám. Nevěřím, ne. Ne, mluvíte lež. Mluvíte lež? Dobře, přestanu. Heavy Medic Engineer Pyra mám na tamtom pánáčkovi. Vezmeme si stavku, nevím. Je silnější. Doufám. To je taková krásně malá. No. Ale jak vidíte, tohle můj drak je celkem silná. Což se hodí. Hnedka tu postavím věžičku číslo 4. A jdeme dál. Za chvíli odstartujeme vlnu. Možná. Levým shiftem se otvírá mapa. A tak dobře, si ale opravím. Tak, vlna odstartovaná a jde se zabíjet. Pokud teda nebudu střílet do sloupu, samozřejmě.
Jsem se lekl. Ne, dělám si srandu. Umřete všichni. Umřete všichni, vám říkám. Umřete všichni. Promiňte. Slyšíte asi mamku. Ptal se mě, z čeho mám úkoly. No, na to i teďka samozřejmě nemůžu odpovědět. Tady kolega teďka mi volá. Takže já myslím, že by to pro dnešek mohlo stačit. Wow, to je o dost lepší. Level up to 6, to jsem nečekal. Takže dáme si damage tady. Tady to si otevřeme. Overcharge. Opravdu vůbec nevím, k čemu to je, ale nevadí. Tak, pro dnešek by to bylo dost. Takže nazdar bazar, uvidíme se u dalšího dílu. Nazdar bazar, ještě jednou.